se Vladimír Silecký, jsem z regionální rozvojové agentury Šumava ve Stachách a jsem jedním ze spolukoordinátorů biosferické rezervace Šumava. Protože u nás na Šumově je všechno takový trošku zvláštní, takže jo, proto jste taky přijeli. Trošku máme inženýr. No, nejsou nehlas, to znamená, pátek. Normálně v pátek chodím taky do hospody a jsme stejně hluční. Takže ta spolupráce biosferické rezervace bude vás navovat do tam, a to víte, 1630 km čtverečních. Je to v podstatě, si představte, KKO společně s Národním parkem různě vytřesnutý a sebřesnutý dovnitř, ale víceméně je to rozloze charta. Tak ta koordinace, můžeme-li to tak lidé nazvat, je na bázi memoranda mezi správou Národního parku a mezi regionální jezdou agenturou Šumava. Já vám tady nebudu říkat, jaká je situace biosferických rezervací v České republice, protože to všichni víte, je špatná. To je konstatování, který je pravdivý, že biosferická rezervace není ani zakotvená naší legislativě, tak si dobře, jako máme asi vážnost a tak, takže jsme takový, já tomu jsem tebou říkal, že líři pořadový okrv. Nikdo nás prostě nebere moc vážně. Myslím si, že i místní, já se potom dostanu, protože jsme se pokusili tenhle ten handicap trošku vylepšit, ale zejména místní lidi o biosferické rezervace není téměř. Což vzhledem k tomu, že už se tím to udělal poměrně dost dlouho, je to špatná vizita. Tak, když se podíváte na Šumavu, tak tady je samozřejmě naprosto jasným a klíčovým dominantním hráčem je tady správa Národního parku a chráněný krajinný oblasti, dneska teda správa Národního parku Šumava. Je to logický, že jo, je tam obrovský potenciál lidí, který ví, co jsou vzdělaný, že jo, ví, co chtějí a tak dále, je tam téměř tam více jak 250 lidí. Až do nedávna vlastně tu biosferickou rezervaci tam dělal na poloviční úvazek jeden člověk. Tak když se vidíte asi tu sílu, takže dělat nějakou, vidět tady nějakou zásadní činnost, která by byla jakkoliv, nechci říkat v rozporu, ale která by šla prostě nějakou jinou cestou než Národní park je totální nesmysl. Čili v rámci toho našeho memoranda my máme rozděleno tak, že Národní park se stará, správa Národní park se stará o přírodní prostředí, ochranu přírody, což náleží právě, že jo, ale je dominantní v oblasti ekologické výchovy. A naší agentuře se celkologicky přináleží taková ta podpora v oblasti regionálního udržitelného rozvoje, my se tomu říkáme, že jsme stužka, že takže se zatím něco představí. V našem případě je to zejména podpora šetrného turismu. Budu tady uvědomovat čísla, ale je jasný, že zejména ty parkové obce z 90% mají veškeré příjmy z turismu. My se snažíme, aby ten turismus, nebo naše projekty se snaží, aby ten turismus se orientoval tím šetrným způsobem, to znamená, aby tu krajinu přírodu neskonzumoval, aby tam ještě něco zbylo. Někdy se nám to daří líp, někdy hůř, protože ty komerční tlaky jsou samozřejmě obrovský. Takže se snažíme a já vyjmenujeme jenom několik pár projektů, na kterých se podílíme. Tady vidím, tak mám velkou radost, že tady je, protože je třeba jeden ze zajímavých projektů, který jsme dělali, který jsme se zúčastnili, byly vitální krajiny. Všechno to, co tady je, si můžete jako rozebrat, když tady něco zbývá, to pak zase sebe, protože myslím, že taky, že ho nevyhazuje. Takže vitální krajiny, to je docela zajímavý projekt sedmi evropských lokalit nebo institucí, které těch lokalitách působí. A zabýval se nejrůznější problematikou, zejména ve vztahu zase k tomu družitelnému životu v té lokalitě u nás na Šumavě. U nás na Šumavě to bylo celkologicky biosferickou rezervací a takovými měkkými projekty, byly to projekty ve smyslu komunikačního charakteru, kterými jsme se právě snažili zvýšit nějakým způsobem to povědomí o biosferické rezervaci tady v oblasti. Tohle jsou vědecký sborníky, které z toho jsou, ale daleko, myslím, důležitější bylo, že jsme... Já nejsem vědec. Pokusím se věci popularizovat, takže kromě vědecké, to je dílo hlavně mého kolegy
Honzy Těšitelů, takže kromě toho jsme vydali věc, která už je zase daleko blížší. Takže to naší cílovou skupinou jsem starostl, já jsem to lidé, kteří tady žijí, jsou to místní lidé, jsme se snažili nějakým inteligentním způsobem říct, co všechno vlastně. To byl jeden projekt. Naše agentura se zabývá třeba, zabýváme se takovým projektem, jako je třeba Poutní cesta. Poutní cesty jsou krásná věc, která spojuje, nebo člověk se pohybuje v krajině, že jo, spojuje nejlepší krajiny. Tak jeden ze zajímavých projektů je Poutní cesta Via Nova, to se dalo by se o tom asi hodinu povídat. Krásný na tom je, že minulou sobotu bylo 10. výročí od založení této Poutní cesty, která vznikla z Rakouska do Horska a nám se podařilo v rámci projektu ji dotáhnout do Čech, v podstatě až na svatého Vodičinu. Podívejte se. Vodě, všechno, co se přinás, je na rozdání. Samozřejmě tady jsou nějaký cyklo, mám přidělám na cyklo, které se podporujeme. Podporujeme všechny šetrný formy trávení času v přírodě, to znamená, snažíme se činit, snažíme se lidi orientovat na to, co vlastně Šumova nejvíc nabízí, a to je s tím cykloturistiky ještě takovou radost nemáme, radši bychom, kdyby se tady hýbalo víc kešák, ale prostě je fakt, že Šumava je příznivá pro cykloturistiku, takže ta cykloturistika a v zimě na to konta zase podporujeme ve formě projektu Bílá stopa, podporujeme lyžařskou turistiku. Víte, že jo, že na Šumavě je 400 km čtverečních pohání, který se účastní v létě pro cykloturistiku a zimě. A samozřejmě ty informace, které zhraňujeme, tak máme dva krásné weby, které se nabývají turistikou na Šumavě a snažíme se, vydáváme třeba nejrůznější průvodce. Zpracovali jsme x návodů vlastně pro školy, které když jsem přijel, aby se sem nedostali, aby jsme najezdili tak jako na blind, ale aby jsme je cíleně směrovali do míst, zase, kde vlastně oni získají ten prožitek, vlastně nepřispívají nějaké devastaci pro obce. Takže jsme vytvořili jakýsi manuál pro školy, který jsou ještě výukový listy a tak dále. Snažíme se to prostě dostávat až do toho posledního kousku. Spolupracujeme samozřejmě na nejrůznější výročí, které tady jsou v regionu, čili před časem, je to pár let, Karel Klosterman měl velmi významné výročí, tak jsme fungovali v rámci toho výročí. Naše vlajková loď, a na to jsme opravdu docela hrdí, to jsou originální šumovské produkty, originální šumovské služby. Máme snahu, když nám někdo přijde na Šumavu, aby získal přehled o tom, co tady je skutečně kvalitní a co za to stojí, aby si odnesl. Čili v dlouhodobě se zabýváme certifikací šumavských výrobků a šumavských služeb. Takže když přijdete a setkáte se s touhletou značkou, tak si můžete být na dost procent jistý, že je to kvalitné. A vždycky se to úplně povede. A teď na závěr. Já jsem ani nepočítal s tím, že budu, to jsou noviny, které propagují tu značku. Ale ještě než bude úplný závěr. Snažíme se samozřejmě kromě přírody, samozřejmě, protože biosferická rezervace je o člověku v krajině, o člověku tady v tom území, tak se snažíme fungovat i v oblasti podpory zachování kulturního dědictví, který tady je, čili jeden z takových zajímavých projektů, který se nám podařil na hrobě, je restaurace Čínské synagogy, kde, když už teda ta chalupa byla postavená, tak jsme tam pro jistotu viděli Centrum biosferické rezervace. Tak a ten hlavní projekt, ke kterému jako směřuju, je... Tak se důležitý je, v loňském roce se nám podařilo, protože ještě s bývalým Viktorem jiný administrujeme peníze z distribučního fondu a samozřejmě ucházíme se o peníze z distribučního fondu, tak se nám tam prostě nějaký peníze zbývaly, jak jsme si o ně řekli a vydali jsme, někteří z vás určitě znají tu krásnou publikaci pana doktora Jeníka, ministra Jeníka, ale už je to přece jenom starší a zase na druhé straně bylo to prostě poplatný své době, tam máte to je prostě soubor taxomů a na závěr nějaký takový malá informace o tom, že je tady park a tohle. Tak jsme se k tomu pokusili přistoupit trochu jinak a ty naše publikace jsou směrované na místní veřejnost, za starosti a tak dál. Čili je to úplně první místo, kde si dovolím prezentovat
Tady je čeština. Vydali jsme prostě 4000 takových brožů a biosférické rezervace, kdo z vás má zájem o němčinu a vám většinu, tak je tady. Kromě toho jsme vydali letáky v rámci té samé akce. A jestli máte doma děti, nebo máte prostě třeba nějaký kontakty se školou, nebo co, tak jsme vydali pucle s tematikou biosférické rezervace, co je tady kromě dispozice. A to nejhlavnější, to je ten film. Já bych vám hrozně rád pustil ten film, jinak bych vás tady takhle nezavolal, ale v tom filmu je všechno. Takže děkuji panu inženýru Silovskému, který nás zaplavil publikacemi. Každopádně i za to děkujeme i za ten film, který teda bude, ale potom až jako večer, až budou lidi unavenější a budou spíš jenom pasivně se dívat. A teďko bychom přešli teda k další.